Návštěvníci hřbitova si jistě všimli, že nám tady vznikla velká jáma na hřbitově. Ta jáma nám tady vznikla proto, že jsme zahájili přípravu rekonstrukce domečku pro správce hřbitova, kde vznikne nejenom lepší prostory pro jeho činnost, ale hlavně tam vzniknou toalety a sociální zázemí pro návštěvníky hřbitova. V této jámě bude odbočka vody, která bude sloužit pro zásobování právě toho domečku, protože do této doby tam ta voda není, nebo respektive byla historicky, ale dneska už je nepoužitelná. Celá akce probíhá na dvě etapy. Jedna etapa je přívod vody, druhá etapa je přívod kanalizace a vlastně tam bude ještě jedna mini etapa, kde se bude opravovat elektroinstalace v celém tom domečku. A navázovat na to budeme příští rok rekonstrukcí toho domečku vevnitř jako takového, aby ten správce hřbitova měl důstojnější prostředí pro svůj výkon své činnosti. No. Takže po 40 letech bude mít hřbitov konečně toalety.